Pojď. Pojď. Nice. Nice. Tam, to je on. Víc dole, no, dobře. To byla dobrá pata, tam. Víc doleva tu ruku, jestli chceš. No, dobrý. Pojď, jo. Na v klidu. Podobnou jsem třeba 1000krát u toho. No, ale jednou tou patou, to je dobrý. To je vstřebá. Spíš udělat bez zvednutí. Se obávám, že je fakt těžký.